Evropské dědictví, zámek Kynžvart, místo diplomatických setkávání, je spjato se jménem kancléře Metternicha. Tento evropský aristokrat a významný politik napoleonského a ponapoleonského období zde realizoval mnoho ze svých důležitých jednání. Co bylo jeho hnacím motorem a jaké principy prosazoval? Podívejme se blíže na jeden z jeho návrhů, sepsaných přímo na zámku Kynžvart. Bývalý majitel tohoto krásného zámku, rakouský kancléř Metternich, osobně zažil hrůzy a krveprolití revolučních a napoleonských válek. Od té doby bylo jeho prioritou zachování míru. Ten však byl vážně ohrožen v létě roku 1840, kdy hrozilo vypuknutí doslova celoevropské války. A proto zde na tomto zámku Metternich svolal jakousi neformální konferenci, které se zúčastnili někteří významní diplomaté té doby. A jednali zde o tom, jak tomuto ozbrojenému konfliktu zabránit. A jedním z výsledků těchto jednání byl i projekt takzvané Ligy zachování míru, která svým obsahem velmi připomínala pozdější zakládající smlouvu Severoatlantické aliance z roku 1949. Členské státy této ligy měly přijmout závazná opatření k řešení mezinárodních krizí mírovými prostředky. A pokud už by k nějaké válce došlo, pak tyto členské státy měly bránit napadený stát všemi dostupnými prostředky. Z dnešního pohledu je proto tento projekt Ligy zachování míru velmi nadčasovou a nebojme se také říci aktuální záležitostí.